Zdravím všechny, tady opět Jarda a my si dneska společně ukážeme dvojice celebrit, které jsou si k nerozeznání podobné. Ještě než začneme, jděte tam mrzknout ten like, ať má tohle video 1000 lajků. Dále nezapomeňte odebírat můj kanál a zakliknout zvoneček, aby vám už nic neuniklo. A ještě poslední věc, dejte follow na můj Instagram, ať už je nás tam 1000. Páté místo, Javier Bardem a Jeffrey Dean Morgan. Pokud vám jsou oba herci docela povědomí, je to dost možné, oba jsou slavní. Jeffrey Dean Morgan se proslavil především díky své roli Negana v seriálu The Walking Dead nebo v českém znění Živý mrtvý. Zatímco Javier Bardem se proslavil také díky roli hlavního záporáka, ale hlavního záporáka si zahrál ve filmu Piráti z Karibiku Salazarova pomsta, kde hrál kapitána Salazara. Jak si můžete všimnout, jsou si dost podobní a lidé si je dost často zaměňují. Čtvrté místo, Matt Boomer a Henry Cavill. Máme tady opět další duo herců, ale jeden je z Ameriky a druhý je z Velké Británie. Henry se proslavil díky filmu Vězný prach a válka bohů, dále si v letech 2007 až 2010 zahrál v seriálu Tudorovci. Matt nyní hraje v seriálu ve službách FBI, kde má roli Neela Caffreyho. Opět si můžete všimnout, že jsou si extrémně podobní. Třetí místo, Nina Dobrev a Victoria Justice. Nyní už se nám do tohoto videa dostává i napůl zpěvačka. Victoria Justice totiž kromě své spolupráce s televizním kanálem Nickelodeon také zpívá. Zatímco Nina je bulharsko-kanadská herečka, která se proslavila především díky své roli v Upířích denících. Druhé místo, Taylor Lautner a Chris Humphries. Tak jo, nyní tady máme jednoho vrcholového sportovce a jednoho herce. Chris Humphries je basketbalista, který naposledy hrál za tým Atlanta Hawks. Taylor Lautner, ten je americkým hercem, který se proslavil díky tomu, že hrál ve Stmívání. První místo, Katy Perry a Zooey Deschanel. No tak teď tady máme jednu z nejpopulárnějších zpěvaček světa a to je Katy Perry. Kromě zpívání má také na starost texty. Proslavila se především díky songům jako je Roar nebo Dark Horse. Pak je tady Zooey Deschanel, což je, aby toho nebylo málo, také americká zpěvačka a textařka, akorát že ona je ještě i herečka. No tak si to shrneme, takže vypadají úplně stejně jak v obličeji, tak postavou, ani výškou se příliš neliší a mají dokonce stejné povolání. No já nevím, já to vidím asi tak, že tohle jsou prostě dvojčata. Tak jo, tohle to byly ty snad největší dvojníci mezi celebritami. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud jste tu nový, dejte odběr, pokud mi chcete hodně pomoct, určitě o video řekněte všem svým kamarádům. Já se s vámi loučím a zatím čus.